Ahoj, opět vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry, ano, zprovoznění byly také ještěři. Když teďka si tak říkám, jestli to vyjde v takovém pořadí, v jakém jsem to nahrával, no už to tak bude muset být, abych to teďka nevysvětloval znova. No takže pokud jste koukali na Skaveny, tak víte, co se stalo. Pokud to nevíte, tak se koukujte teda Skaveny, aspoň na první třeba 3 minuty, pokud to jinak nesledujete, aspoň budete vidět, co a jak. No, jsme zpět, což bude teda zajímavý, protože těch let's playů mám teďka rozjetých teda až moc. Já jsem myslel, že už to nedopadne, ale dopadlo to. Takže co teď a co potom? Jak jsme to tady měli? No, máme tady Krogara, který se zotavuje z boje. Nebo každopádně se zotavuje. A bude jedno kolo ještě se zotavovávat, to, který teďka odkliknu. A zde máme teda Ratoka. A zda čoká, čoká. No, jak já to budu dělat s tím naším? Protože tady, tyjo, jak ty lidi. Jak tady můžou přežít ty lidi? Když je tady na 90% nákaza, to musí být, ty lidi musí být taky upíři normálně. Já mám taky neblahý tušení, že budu muset asi zničit, když jsou to upíři. chtěl jsem se kouknout na diplomaci, jenom tady pro tuhle frakci, protože oni mají, my máme takhle, to nechtěj. Počkej, oni, no a to nebudou chtít ani obchodní dohodu, že jo? Dobře, tak nic. Dvě kola zbývají do dokončení rituálu. Zatím to vypadá, že na nás nikdo jako už asi útočit nebude, předpokládám, doufám, modlím se. A my odklikneme kolo a uvidíme, co se tak bude dít nadále. No, ten Nekrarch, on je čtvrtý, co se síly týče, takže je to stále hrozba. My jsme první sice, ale Nekrarch má určitě ještě někde jednu velkou armádu minimálně. Toho se trošku bojíme. Zase se mě někdo pokoušel zabít. Ne, to nebylo mě, to bylo někoho jinýho. Smrtící magie pro učedníky nebo něco takového, v tom smyslu nebudeme to číst a překládat, jenom uvidíme, co tohle z toho. Minus 20% magie pro všechny síly a plus 10% síla zbraní, nic neudělat. Já teďka úplně nevím, jestli tam někoho mám, kdo vládne magickými silami. Myslím, že jo vlastně, že jo? Myslím, že tam mám někoho. Tak nic dělat nebudeme. Máme tam někoho? Nemáme nikoho. Sakra! nemáme nikoho. Ratok myslím, že vládne, ale ten nebude součástí armády teďka. My... Jo, na Ratoka útočil Urk Rodgut. Takový amatérský goblin. Ratok si ho podal. Ratok si ho dal k snídaní, hele. Ratok si ho dal k snídaní. A zda čoká, to víš, že jo. Krogare, ale nás tady čeká cesta. Nejsou tady někde armády chaosu? Vypadá to, že nejsou. Nás tady čeká cesta někam. Někam všemožně. Zkusíme se podívat. Jo, to jsou lidské armády, oni jsou teda ve městech, takže tam asi to nehrozí, jakoby ta nákaza. Ale 93%! Jak tam mohou žít? Není tady někde kousínek země, který by nebyl nakažen? Ne, evidentně ne. To by nás stálo opravdu mnoho sil a já jsem teďka si nenechal 25% na přepad, to je škoda. Říkám si, že bych asi naverboval šlechtice, dal mu nějaký skinky. Možná asi ani nepotřebuju, ale objel bych to tady. Pět pokladů. Pět pokladů tady, prosím pěkně. Takže v Tor Surpindaru naverbujeme Sauruse Oldblooda. Saurus Oldblood. Saurus Oldblood. Jo, to není jméno, to je rasa, evidentně. Druh asi. jsem si myslel, humble. Hero Recruit Rank plus 2. Tactician, Leadership. Arrogantní. Charge. Immune tips. Dáme si Tacticiana. Tohle, stop. Tak.
Dáme mu nějaký jednotky skinků, jak jsme to tady říkali, ten si jsou lepší, že jo. A dáme mu dva regimenty. Asi, ono to asi není úplně potřeba, že jo, na ty poklady stejně, ale tak co. Technologii vyzkoumáme novou. Příjem z průmyslu, náboje pro skinky, velení. Tohle to dáme teda. A Silendur tady možná už asi čekat nemusí úplně. Takže bychom ho mohli vyslat dále. Proč tady jsou tyhle šipky, proč tam není? Jo, a nic. Já bych ho poslal sem, že jo, za Krogarem, ale potíž je v tom, že by to tady zůstalo nechráněné. Víte, co bychom taky mohli udělat? Mohli bychom požádat naše skvělé spojence Zlatlan a Tlaku, aby... Jak to, že s nima nemůžu koordinovat? Protože nemáme stejný... Máme stejný, jsme ve válce se stejnou frakcí. Jsme ve válce se Strigos Empire. Tak jak to, že nemůžeme koordinovat cíle? Můžeme požádat, aby vstoupili do války proti Nekrarchu. Nechtěj. Tlakvo, vy líní ještěrky. A přemýšlím, co s tím Silendurem. Já nechci posílat pryč. Ale zase na druhou stranu, co nám hrozí z jihu. Počkáme na dokončení rituálu, pak ho když tak pošleme. Je fakt, že jsem ho měl spíš nechat v Teotikvě nebo v tom Hadím pobřeží, protože tady jsou ty dvě města, to než bych se tam dostal. Ale, že by se vydali na cestu, a to je Tlakvo vlastně, Zlatlan jsme požádali o asistenci ve válce. Mi to tady všechno zase padá, to je hrozný. Co se děje? Dokončili jsme rituál vlastně. Far below the heavens, under a forgotten temple, the ritual of prognostication roused an ancient relic priest. Who stirs my eternal vigilance? Rumbled the relic priest, as it revealed a dread prophecy. If the vortex of the Aesir fails, demons unfettered will consume the world. Only the Great Warding can bolster the vortex. But the comet's wake has left it fragile. As the relic priest's eyes began to fade, it made mention of a lost key, the location of which would be revealed by four further rituals. The rituals would realign the Great Warding, and the key, when found, shall unlock the power to permanently restore the vortex. The task was clear. Find the sacred plaques and cast the rituals. Úkol zněl jasně. Nesmí projet. A nesmí skončit vír, který vysává chaos z této země. Tak. Splnili jsme úkol. Výborně, jsme naverbovali ty jednotky, ani jsem o tom nevěděl. Dobrý. A jo. Splnili jsme ten rituál. Výborně. Dostali jsme další quest a to je bitva. A tak Krogar bude mít přece jenom práci dneska. Vypadá to tak. Kde je ta úkolová bitva? Je někde zde? Nepřátelé jsou znešení elfové. A nejsou zrovna slabí. I když třeba vím, já je neznám ty jednotky.
A co to je zač? To se nedozvím, co? A kde je ta bitva? Olala, oni útočí. Nekrarch. Můžu to... Jasně, já to dokončím třeba někdy jindy, jo? Dík. Ale Mobilization Second Settlement. Díky. Jasně, nechte mě chvilku bejt, pro boha. Tak, Zlatlan se vydal. Kvetgar se svou armádou ještěrů a skinků. Co je tohle z toho? Skink? Chameleon. Chameleonský. Pokud někdy koukal na červeného trpaslíka, tak to byl chumeleon. Dobře, Silendur by tedy mohl vyrazit, protože tady nám asi žádná nebezpečí nehrozí na jihu. Hranici jsme tak... Můžeme projít? Nemůžeme vlastně. Hranici jsme zajistili. Zde bychom pak mohli postavit něco, uvidíme co. Každopádně asi se budeme teďka věnovat vojenským krokům, a to proti Nekrarchu. Jeho armáda čítající 20 regimentů. Nevidíme hrdinu, kdo ji vede. Tady tenhle Yoda bez nosu. Viděl ses, jak trapně vypadáš bez nosu? Krokgar ti přes ten nos dá. Ratok. Počkej, kde máme Ratoka? Tady máme Ratoka. Ratoku? Nemůžeš, co? Nevadí. Můžeme ukrást technologii? 26%, to je málo, čeče. To jako neumíš krást technologie, nebo co? Umíš, ty, když jsem tě to učil. Tak co blbneš, kámo? Jo, vidíš, to tebe bychom mohli takhle vylepšit na agenta mága. Tak, prolit se tady pustinami. Zničenými nákazou chaosu. Teda chaosu nemrtvých. No a my zautočíme, počkej, ještě jsem si chtěl podívat. Jestli se můžeme, já nevím teda, jak tohle to funguje. Jsem to nikdy moc neřešil. Obrana. Blbci! Já vám chci pomoct. To nevadí. My nezautočíme tak jako tak. Jo, jestli kdybych chtěl třeba vojenský spojenectví. Nebo i to obraný. Jestli když na ně zautočím, jestli by se nějakým způsobem účastnili bitvy. Já myslím, že to tak je, že když jsem bojoval za bestie, nebo kdo to ve Warhammeru jedničce, tak to tak bylo. No, uvidíme. Jdeme na to. Já doufám, že máme dostatek sil na to jej porazit. To je trošku jasný, ale. No, tak jako koukněme na tu zkušenou armádu a on má jenom zombie v podstatě. Kostlivce a zombie a kostlivce, no. Pak tady má teda umrlčí káry. Přikráso. Hele, to bude poušť, ne? Bude to poušť nebo oáza nebo něco takového. Bude poušť s oázou asi. My si to zabojujeme. Také u ještěrů to chce při návratu. Nebo respektive ten návrat oslavit bojem. A taky protože ještěři jsou strašně OP, tak mě baví za ně bojovat. Máme zataženo. To v předpovědi nebylo. Asi budeme muset popravit naši rosničku. Ach jo. Tak, čelní útok. S ještěry. A kopí mi Krokgar povede útok čelně. On má toho svýho už drobka, že jo, tady. A tady svou ještěrku. By to chtělo větší ještěrku. A tam myslím, že je v nabídce. Já se musel podívat do katalogu ještěrek, jakou Krokgarovi objednáme, snad tam to doručí pak včas. Kde máte nejvíc zombíků a těch z těch hnusáků, abychom tam udělali co největší paseku pomocí Stegaduna, našeho drobečka. Tak. Následován bude těma Kroxigorama. Oštěpaři skinků půjdou v závěsu. Ty vyhodí své oštěpy. Můžeme být skrytí? Ačkej, takhle. Já to přetáhnu asi rovnou znova. To víš, že můžeme být skrytí. To je krásné, my jsme skrytí.
Tak, vy sem. A... Vy se můžete skrýt? Vy se můžete taky skrýt, výborně. Vy půjdete s nima. To bude našich pět regimentů, který se vydají. Útočí na nás. Vypadá to, že se jak nějak přesouvají. My ale nečekáme. A vydáme se též. Mocná armáda ještěrů se valí přes pláně. Nevím jaký, ale to je jedno, prostě přes pláně. Taký obecný pláně. Zaměnitelný za jakékoliv jiné pláně. Před má vojska. Jdeme přímo na ně. Utak, drobku! Tak, nahoďte ho štěpy. Drobek se zastavil z nějakého důvodu. Krogare, Kroxigoři, zapte tohle. Krogare, kde seš? Pojď, na ně. Snižte jim útok. Jo, vy jste tady, počkej, koho jsem tam poslal, tyhle, jo, takhle. Kde je Krogar? Kde mají toho hrdinu? Aj. Pojď sem. Vy už nemáte munici, vy jste to vyházeli. Tady je tolik našich jednotek, že my se nemáme jak k ním probít. Kroxigoři vpřed! Drobku, kde seš? Drobku! Drobku! Před. Kde je drobek? Tady. Tady, pojď, vylez. Kde je ten jejich hrdina? Amle. Uzamkněte je, když budou chtít utíct. Zautočte na ně! Drobku! Můžeš prosím tě vylíst z toho chumlu lidí? Krogar. Zde je Krogar. Krogare, prosím tě, co tam blbneš? Ty si tady hraješ se drobek. Drobek se snaží vylézt. Drobku, pojď. Jdem. Šup. Kdo to tady dostává? Skinkové? Proč bojou skinkové? Proč nebojou tyhle ty joudové? Můžu to někdo vysedlit? Tak. Te, jdeme na ně. Drobek vylezl. Drobku, pojď ven. Ještě. Pojď. Krogare, kde seš? Pojď, tady hrdina nepřátelský. A drobku zpátky, otoč se. Já vím, že jsi unavený, on je strašně unavený, vždycky rychle. Rozeběhni se proti zombíkům. Tak, nemusel si nabrat ty první dva, ale až těch zbylejch 50. A... Budíš. Před. Krogare, Kroxigoři budou muset zjít toho hrdinu. Tak, oslab je a posil. Koho posílíme? Čeče, asi sebe. Ho, drobek! Zastupte je tady.
Ty kráso, to odhazuje. Dobře. Kroxigoři, na něj. Všichni na něj, na toho hrdinu. Tak. Vy na ty umrčí káry. To tady vlítá ta zobí, co se děje, tyhle. Jo, to jak oni umírají, tak se to postupně přehazuje z těch, co ještě žijou. A hrdina už je mrtev a všichni se rozpadli a je konec. Rozhodné to vítězství. S těma nemrtváka 64 ztrát. Což jsou hlavně ty skinkové, že? S těma nemrtvákama je to taký zvláštní z bitvy. To je vždycky dlouho vyrovnaný a pak jenom práska vítězství. Z ničeho nic. Obnovování by bylo fajn, ale asi úplně není potřeba. Ale zase na druhou stranu nebudeme muset čekat, hele. S to zkušeností... Tak. A my musíme doufat... Já to vím, prosím tebe, dětku. No, snad nám to zlepší vztahy s nima trošku by mohlo. Jakože jsme bojovali. No, tak my jsme porazili 20členný regiment. A tady to zaznamenáno jako... A to je hero, tak to není šlechtic, to je... Ratokovi akce, si myslím, to počítá. Krogarovi akce to ještě asi nezapočítalo, ta hra. No, sice se nedostaneme úplně z vlivu, bohužel. Trošku nás to zraní, ale co se dá dělat. Tak. Všechno, budeme něco stavět, máme nějaký prašulky. Můžeme tady postavit lepší tohle, co můžeme jinde. Torsur Pindaru. Torsur Pindaru můžeme vylepšit. Já už ani nevím, co jsem stavěl, ale to se budu muset postupně zase podívat všude, co jsem chtěl stavět, protože teď opravdu nevím. Přístavy asi možná bychom mohli vylepšit, co? Tohle to dává nějaký prašule. Tak, dáme kolo. Tenhle díl nebudeme držet tak, nebude tak dlouhý jako ten Skavenů, tam nás teda ty bitvy zdržely. My to budeme držet zase kolem 30 minut. Mně se zdá, že by mají strašně pomalej pohyb ty ještěři. Jo, oni chtějí to? Oni chtějí vyjednávat o čem? O míru? Jo, ne, tak si trhněte si tím, co máte, hele. Jo, to bude moje zkáza, jo? Že já vás porazím. Lothern dokončil rituál, Nagarond zahájil rituál, OK, dobře. Můžeme s Ratokem najít nějakou armádu jejich ještě třeba, nebo hrdiny jejich, to se mi bude líbit, když budu zabít jejich hrdiny. Nemám tady žádný. Ty se přepni zpátky, pojď sem a tady hezky doplníme armády. Můžeme se podívat takhle podél, jestli tady něco nenajdeme zajímavého, ale předpokládám, že ne. Kde máme toho našeho hrdinu? Zde. Můžeme vyjet. To už jsme vyjeli. Takže vyjedeme vstříc prvnímu pokladu. Silendura máme zde. Toho tedy pošleme kle. A kupovat asi nic nebudeme. Takže tak, další kolo, to hezky rychle odsejpá. Se mi to líbí. Klan Morová rána začal rituál. Dobře. A přebytek obyvatelstva, dobře, máme. Ale chaos se tady... Jo, ale chaos to je na ty, kteří teďka dělají ten rituál. 300 zajatých v bitvě. To jste nemohli dát teďka, to bychom hravě zmákli. Já nevím, co budu dělat tady s tímhle územím. My bychom ho mohli obsadit, protože tam je dobré klima, ale... Ono s tou nákazou to úplně nepůjde. Co nám to dá? Power Rage? Ono tady je asi úplně jedno, co... Ono to je pro toho hrdinu, ne? V rámci toho hrdiny. No, hlavní dostat teda těch 1500.
Co si budem povídat? To je to nejdůležitější. 2,5. Výborně. A vyjdeme ještě sem. Co tam je? Deep waters, ok. To nevadí. To nevadí. A my máme úroveň, super. Takže si dáš pohyb. A protože jsi náš takový průzkumník. Invaze ještěrů. Na zemi nemrtvých. Ale nevím. Tady je jaká nákaza, 89. Co kdybychom to vzali přes moře? Hele, to bychom mohli vzít, co? Přes moře to vzít. Tady by tam by neměla být nákaza, tam není nákaza. To není špatný nápad. Něco postavíme, v chrámu levek určitě postavíme. Tohle z toho nový. Tak. To nám ještě růst, to zatím necháme bejt. Odklikneme kolo. Super. Máme poslední kolo. Uvidíme, co si pro nás přichystají. Zlatlan svědomitě útočí. Zlatlan svědomitě útočí. Což samozřejmě je mi ho líto, to bude stát spoustu jednotek. Tohle z toho snižuje cenu budov, které produkují nějaký suroviny o 25% a snižuje to dobu, za kterou se postaví o jedno kolo. Co je docela fajn, ale my si vedení já nepotřebuji vůbec, co to dává dát? Oh, dál to navazuje na tu pohyb kampaní, je tohle z toho missile damage for... tak jo, hele, tak jdeme, pohyb kampaní beru, protože ten je tristní. Tady je nějaký pobřeží, tak tady se budeme moci nalodit a vyrazit. My to budeme muset asi obět. Takhle. To bude stačit, evidentně. Dobře. A Ratoku, kde seš? Tady seš. Můžeme prozkoumat. Tohle to všechno patří těm lidem, ty krásou. Oni mají docela dost těch sídel. Tady není nákaza, že? Tady není nákaza. Tady máme tyhle ty parchanty. Black Tower of Arkan. Arkan Asylum. A to je Arkham, jo. Tak nic. Prokletá džungle. Nic. Budeme něco stavět. Serpent Coast. Nic. Tady můžeme něco postavit, ale to... Je co? 20. My obchodujeme, že jo? To by se hodilo docela. Z toho by nám padly nějaký prašule. A nebo tohle, a to už máme vlastně, takže nic. Tady jsem chtěl stavět něco takového. Ne, říkám, na ty budovy se podíváme někdy jindy, protože v tom mám teďka trošku zmatek a už jsem úplně zapomněl, jak jsem to tady chtěl. Hele, to vezmeme poklad, super. Nic, konec. To bude mít ztráty, než tam dojede chudák. Tohle je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.